Freddy's Board. Mají tam při tady té hře, která se jmenuje Viktor. Je to plošinovka. Spíš taková sprint hra, ale s dobrou fyzikou i líbí. A teď získákem. Tady se hezky skočím. A tady jsem 100 a tady znova skočím. A dál běžíme, což je super. Teď seberám další 100 a slajdu až do baráku. Ještě už natáčel. Slyšet můj hlas. Tak to natáčím. Ale nic moc hra. Prostě dobrý a nevím, co na to říct. Jsem si před chvilkou stáhnul. Na Google Play je zdarma. Nevím, co mám na to říct. Fakt perfekt hra. To mají. Dostali jsme teď a proto tu hru, by to bylo všecko.